Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Feng Shui. Děkuji ti, můj dětský pokojíčku. Feng Shui je starobylé umění, které má mocný vliv na náš život, a ne v tajemné cesty života. Toužíte po lepším a vitálnějším životě? Feng Shui je řešením. Pokud vás tohle video o Feng Shui zaujalo, tak na našem webu vás čeká článek, kde si můžete přečíst o daném tématu více. Odkaz na náš článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.